Dobré odpoledne. Je to proto, že Tunisan drogy prodával v době, kdy byl podmínečně propuštěn z vězení. Tam mu zbývalo odsedět celkem tři roky, no a právě tato doba se mu teď k tomu trestu, co dostal u městského soudu, přičte. Na toho Tunisana přišli policisté loni na jaře. Jeho zatčení nebylo vůbec jednoduché, protože to je prý bývalý boxerský šampion Tuniska, tak se do policistů pustil pěstmi. Nakonec byl ale přemožen, sami budete moci vidět následky té rvačky na jeho obličeji. Při domovní prohlídce pak našli policisté 200 gramů heroinu. Tunisan si pro ně vymyslel zajímavý úkryt. Schovávali totiž v digestoři nad kuchyňskou linkou. Cizinec byl v hierarchii drogových dílerů na takzvaném středním stupni. To znamená, že heroinem zásoboval dílery, kteří tu drogu prodávají pak přímo na ulicích. Teď je jasné, že příštích 12 let neprodá ani gram. Ze zajištěného heroinu by šlo vyrobit zhruba 5000 dávek drogy v tržní hodnotě přes milion korun.